Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Riddle War Warhammer. Po strašně dlouhé době se hlásím zpět. S dalším dílem z elfů, našeho let's play za elfy, za lesní elfy. Má nepřítomnost byla způsobena stěhováním a zařizováním a vybavováním a všemi takovým starostmi a radostmi, kdy jsem hledal novýho poskytovatele internetu, který jakž takž, ale snad za 2 měsíce se to zlepší a uvidíme, jak to všechno bude. Nějak jsem tady zařizoval studio, protože v uvozovkách studio samozřejmě, protože ta místnost je strašně velká a je tady docela nepříjemná ozvěna, takže jsem musel hledat řešení a nějak jsem se tady zastavil akustickou pěnou, tak snad audio bude OK. No, co já jsem vlastně chtěl dělat, to vůbec netuším. No, já jsem se koukal na posledních pár minut předchozího dílu, takže vím, že jsem postavil věkovitej dub, ještě nám zbývá 9 kol. Já jsem teďka koukal na rozmístění svých armád tady v okolí našeho hvozdu. Já myslím, že to máme docela dobře rozmístěný. Tady Straslet hlídá tenhle průsmyk. On je teda v pochodovém postavení, což není úplně, si myslím, ideální. Já bych ho asi prdl semhlec. Co vy na to? A dali bychom ho do přepadového postavení. Tak by tady zachytil nějaký joudy. Zde máme Arlas, která bude bránit paseku věčné temnoty, respektive severní tady stezku. A nevím, jestli ji úplně dát mimo to město, nebo a dát jí do průsmyku, anebo sem třeba na ten brod. Sem jí dát, aby byla součástí ještě, aby měla posily třeba. Úplně nejsi, jaký máme splej, máme někde špatnou morálku. Poslušnost, nebo jak se tomu nadává tady za elfy. Jako vyloženě, že bychom šli do mínusu, to tady, s tímhle třeba vůbec elfové problém nemají, nebo já jsem tady neměl problém sebemenší v tomhle tom smyslu a ohledu. Ha. Jiný frakce zase mají těžký problémy s tímhle. No, tady máme Vilgina, který má táborový postavení, tak mu dáme přepadový postavení. On by měl teoreticky spíš asi hlídat tady tu stezku. Tady je stezka, kterou se můžou dostávat pak k síně Anneret. Já ho možná posunu ke Kvennelesu. Tady je nákaza chaosu 24, ale už je to lepší. Tady je nákaza 15, lepší se to. Všude se to tak nějak lepší, tam kde jsme opět získali kontrolu, zabrali jsme to. Jarak. Zabere Brione, usadíme se, tak postav to, kámo, tady musíme zase rychle našetřit nějaký ten jantar, protože další věkovitý dub stojí 24, což upřímně úplně nevím, kde na to vezmeme, protože když se podíváte na to, tak nám zbývá, máme 2, 3, 4, 6, 7, 8, jo. Porazíme tady zelenokošce 8, tak máme 10. Kdybychom porazili tohle, tak máme 12, 13. Můžeme zabrat teoreticky tohle, že by 15, 16, 17, 18, 19. Porazíme teda tyhle, tak to je 21, 22, 23. Bychom to zabrali 24. Teoreticky jo, já to jsem to počítal z hlediska, že bychom se vyhnuli válce s Bretoncema, ale možná to nebude úplně nevyhnutelné. No, máme tady Durta. Durtu je v podzemní stezce, nebo jak se tomu tady nadává, kořeny světa. A on jde tady, protože oni často takhle, ty bestie, ty stáda chodí ze severu a ze západu. A tady takhle ze severu západu.
Takže kdyby šli odsud, tak Durtu jim vpadne hezky dozad. Durtu má silnou armádu. Jenže problém, my jsme ve válce s upířima hrabatama, tady s Musilonem. Takže jako zase úplně ho nechci odsaď dávat pryč, aby mohl pomoct našim spojencům. Co je tohle to vůbec? Bojoví poutníci, ty bláho, jsem neměl ani, když jsem hrál za ty Bretonce, si to musím někdy zase zahrát, protože jsem se do toho vůbec nedostal, vůbec mě to nebavilo. Příjmy ze všech oblastí způsobí zranění 5%, hele, armáda. Jo, to dáme teďka. Dobrý, bychom mohli zaútočit na tohle parchanta, tam mu samozřejmě asi neublížíme. Z hlediska ničeho, protože úkladná vražda 27% šance, no. Útok na jednotky je taky minimální. Můžeme zabít agenta? 20%. My máme strašně slabý, ta Luren, já nevím, proč jsem vzal Luren sem. Já nevím. Já ji snad vyměním normálně. Pošleme tam Ikirina nebo... Kde mám ještě jednoho? Tady mám ještě nějakýho, ne? Neposílal jsem tam. Ještě tady musím mít jednoho, tady mám jednoho. Strathota. Ona než vylevluje zase na šestku. Přemýšlím, co s ní udělat, aby rychle vylevlovala. Na největší šance byla zaútočit na toho hrdinu, což jako je paradoxní, teda 15. Je strašně divný, že se vám neliší procentuální šance podle útoku na jednotky, jo? Jasně, na kryptový hrůzy beru 15%, jako jo, jsou to kryptový hrůzy, jo? Z toho by se pokákl asi každej. Ale na blbý zombí snad bych mohl mít větší šanci, ne, zaútočit, jako udělat jim nějaký ztráty. Nebo rudý vévoda, plenitel, dobře, beru, jasně, to je super hrdina nějaký, tak asi těžko budu ho nějakým způsobem úkladně vraždit, že jo, ale zombí, sakra. Zkusíme tohle. Čekej, co se stalo? Jo, ona nemá pohyb, aha, tak se nic nestalo. Tak nic. To je drak, ale. Ten je hezký, ten je hezčí, než mám já, sakra. Dobrý, hele, Durta necháme tam, kde je, odklikneme to dál, protože zase dneska mám žádnou technologii, to mě vůbec netrápí. Jarak má bot, Jarak je, ten zabírá, že jo, no tak Jaraka asi, já nevím, co s Jarakem. Jarak je stromák? Jo. Ale tak z něho můžu udělat budoucího velitele armády nějakýho. Tak budem postupně vylepšovat armádu. Oni chtějí obchodní dohodu, což se mi docela hodí, tak proč ne? Nic se nestalo v království elfím. Zkusíme to. Ty vole, úspěch. No nekecej. Skoro celý level jí to dalo. No ready to serve. Já nevím, jestli se posunout nebo tady zůstat. My tady zůstaneme asi. No počkej, já teoreticky můžu, mám ještě kolik, 8 kol, můžu zaútočit na tuhle armádu, na vévodu plenitele. Kde jsou tady ty brody? Tohle vypadá jako brod. Tohle je fakt hrozný na téhle hře. Protože nevíte, kudy vám můžete přejít. Nebo já to aspoň nepoznávám. Jestli mě to docela štve. Fraxina. Jo, ono, jasně, ten nápad s tím přepadením zezadu těch bestií jako v pohodě, ale tady Arlas to ubrání, si myslím. Máme tady ještě agenta, který jim nějakým způsobem zatopí.
Takže Dirt tam úplně nebude tak potřeba, můžeme se věnovat těm, můžeme se věnovat nemrtvákům. A jo, tebe si tady postavíme, zabereme tohle. Hele, tady další, sakra. Jsem si nějak nevšim. Tady tohle, okej. To bude asi stačit. Počkej, já tady mám ještě dvě armády velký, sakra. No to víš, že můžeš ofrnout assistance. No Oriona tady musíme nechat, to je jasný. You called? Já nevím, jestli ho nechat ve vnitrozemí teďka. No tady určitě ne, u věkovitýho dubu. Tam stačí Orion. I když teoreticky, že bychom Oriona poslali, jakože... do boje, aby získal bojové zkušenosti, on má přece jenom nic, 2-2-2, nic, 2-2-2. Tady to máš, tady to je 3-3-2-2, 3-3-2, 3-3, jo. Ale zase Strahd bude jakoby taková ta první reakční síla. Běž. Máme všechno všude doplněný. Nemáme, tady nám chybí nějaká jednotka. Co bychom tady mohli dát? Driády nějaký. Nějaká pěchota základní nám tady chybí. Máme jednoho draka, máme střeleckých jednotek 4, 5, pak jezdický a letecký, dva jízdní regimenty, dva stromovce, dva jízdní, pět triády tam dáme, hele. Dva regimenty driád? A jeden regiment stromovců? Nebo dva regimenty driád? Přece jenom tady pěchota jako fakt nic moc, já potřebuju tu pěchotu, aby držela tu linii, než je rozstřílím střeleckýma jednotkama, které mám dost a... Dáme dvě pěchotní. Někdo ještě někde potřebuje doplnit trošku? 19 z 20, hele. 19 z 20, já bych ho musel přesunout do jiného toho. Tábora, co to bych tady dal, kamaráde? Ty toho máš docela dost, čeče. To bych potřeboval dát kouzelníka nějakýho, asi. Dobrý, hele, to necháme. Tady jsme udělali všechno, co jsme mohli. Durtus šel sem, tady jsme to zabili. Jasně, nezkoumám žádnou technologii. To nevím úplně. V pohodě, tak. Teoreticky bychom mohli zničit tu jeho největší armádu. On se snaží opevnit v Rachardu. Nebo se opevní v Rachardu. My bychom mohli zautočit na Musilon, rovnou jít na jeho hlavní město, který je teďka bez nějaký výrazný armády, posádka je tam slabá. Ty dvojitý řeky mě tady fakt teda jako dostávají. Bude trvat, než se přesuneme někam. Tak, kde seš? Tady seš. Nějakou posádku tady založíme. Ty běž sem. Ty zůstaň tady. Ty seš tady. Tady je jenom upgrade. Ale tady je upgrade tohodle. To beru. Ještě něco někde. Myslím, že tady jedině, ale to je to hlavní sídlo, to nechci, protože to stojí jantar. Co je tohle? Jo, to je to. A já myslím, že jsme zase v klidu. Můžeme se v pohodě přesunout do dalšího kola. Ti by to možná mohli zabít. Hele, on se posunul z Rachardu, on se snaží dobít nebo zničit tu armádu nepřátelskou. Počkej, jak to tady zabereme teda?
Tyjo, tady ta delta té řeky, to je... To je abys. To je fakt něco teda. Tak. Watch all this, oh. Vezmeme to podzemní, jsem to měl zjít podzemní už minule, ale co? Což už... Tam hraje hudba hezká. I ty vokály. A jo, jdeme dál. A mi útočí na Durta s tím agentem. Ow! Zdržel, fuj, on zdržuje armádu. Ty šmejde, ty mi zdržuješ armádu, co mě zdržuješ? Počkej, ta armáda, jak se jmenuje? Jisoreru, tak se to určitě nevyslovuje, ale ona je úplně v háji už, nebo spíš zmizela. Kolik máme kol? 5 kol, dobrý. Zkusíme agentem kuchnout agenta, což je šance mizivá, tak to asi neskusíme. Zkusíme agentem kuchnout agenta. Šance 25%, to už nám asi nevíde. Útok na jednotky, hele. Způsobí zranění jedné jednotce. Já chci ale zranění všech jednotek. Přemůžu... Kde, jak to, že nemůžu zraňovat více do jednotek zase? Sakra, v čem to bylo? V jakým tom... Za jakou tu armádu to bylo? To je fakt blbý šance. Zkusíme to, zkusíme zautočit na ty jednotky s tím, že se vylevlujeme. 45% je slušná šance. Taky nám vylevlovala Luren, což mi dává možnost způsobit zranění 15%. Jasně, pak bych měl mít možnost tohle, což je dobré. Dobré. Tady jsem někoho zranil a vůbec nevím koho. Umrlčí káru, ty vláho. To má slušnou armádu. No, tady je ta jeho armáda, nebo to je nová armáda? To je jeho armáda, on se stáhl. To je ona, to je přesně. No, dostal, utrpěl nějaký ztráty a stáhl se zase. No, srabe. No, nevím, otázka, jestli se pokoušet prve zničit tu jeho hlavní armádu a pak teda ten zbytek, anebo... Hele, víte co, my bychom mohli taky ale poslat spojence do boje, tady oni... Ty vole, tady má velkou armádu a nic nedělá, tady má velkou... OK. Hoši. Začíná mě to nebavit s váma. To znamená... Na co vy zautočíte? Klidně si zaberte ty menší sídla. Nevím, jestli tam poslat. Tak, klidně si zaberte ty menší sídla. A já se postarám o to její hlavní sídlo, z toho budou dva jantary. Dobře. Co chtějí? Mírovou smlouvu. To jo. Hele, jo, armáda vyrazila. Takže bychom Martel zabrali. A výborně, spojenecké armády vytáhly, teda jedna aspoň. To je hrozný. Člověk se ani na ty spojence nemůže. Tyhle, já než tam dojdu. Já bych mohl už No, počkej, to není zas tak dobrý nápad jít takhle blízko. Kolik, jaká tam posádka? Aha, tam není žádná posádka, tak to je v pohodě.
Můžeme, jakou šanci máme teďka na tohle? 20%, to je stále dosti blbé. Můžeme třeba se pokusit, 38% není špatné. Já potřebuji levlit s Luren, takže tohle by mělo pomoct trošku. Ty vole, ona je nějaká úspěšná, co to 7 level, what the hell? Šup, bzz, dáme bzz, paráda. I refuse. Tak, tady, postavit. Tak. Jaraku, běž sem. Dobře, tady je to všechno OK. Můžeme pokračovat. Zase mě zdržuje. Bordello vyjel, Martel, on se vrací do Martelu. Ta jeho armáda je zajímavá. Můžu ji nějak... Mám 17% na... Pěta 30% na úkladnou vraždu, to není špatné. A tady? 29%. Level 7 si troufne na level 17. Máme štěstí, tak to vyzkoušíme, máme poslední. Neúspěch. Nevadí, i neúspěch nám dá nějaký bodíky. Můžeme teda zaútočit na Martel. Martel má hradby, nemá hradby, což je super. Posádka je tam tvořena 6 regimenty, zombiema, koslivcema a krvelečnýma netopírama. Armáda 6 regimenty, no to je docela dost toho. On má docela tyhle ty chabí jednotky. Ale uvidíme. Bude trošku natěsno. Nebude. Výrazně teda nám to dává převahu, ale... No, máme zkušenější jednotky. Praporec, 15% rychlost, přiřazená jednotka. Víte, co čemu to dáme? Dáme to Orlíkovi. A ne, dáme to těm jezdcům. Ochráncům větru, nebo jak se jmenujou. Vybojovat bitvu. My můžeme je obklíčit a můžeme vyhladovět tu armádu, ale... Na to nemám čas teďka, takže si zabojujeme. Je to jejich největší armáda, nic jiného mě pak potom neohrozí. Nebo nemělo by. Takže... my půjdeme na kopec, tak to není dobrý. To není vůbec dobrý. To bude trvat. Armáda bude unavená. No to je strašně bažinatá část té země tam. I ten pohyb je tam takový pomalejší. Tady to bude taky. By bylo nejlepší, kdyby oni sešli, ale to oni nesejdou. Rudý V, voda, plenitel. Já jsem se vůbec nepodíval na ty umrlčí káry, co jsou zač. Vůbec neznám, jsem nehrál za hrabata, tak netuším. Hlavně něco proti tomu poslat. No, za tu Norsku, jak jsem hrál ten poslední díl, tak tam byla taková ta bitva, jakože udělal jsem to jinak. Jo? Bylo to ze záznamů a bylo to v tom cinematic view a bylo to tak hezky sestříhaný a řekněme to takhle, je s tím trošku práce a já potřebuji s těma sériema pohnout zase a potřebuji jich vychrlit teďka víc. Zkusíme štěstí ještě. Zahájíme rozmístěvání, 18 je dobrý. A potřebuji jich vychrlit trošku víc najednou, což znamená, že se asi vykašleme na... Tyhle, doufám, že jste si vzali nepromokavý, že jste si vzali holinky, hoši. Že se vykašleme na nějaký to stříhání a tohle z toho. Prostě necháme to tak, jak to je, ty bitvy. Protože
elfy potřebuju dokončit, s Norskou potřebuju pohnout vzhledem k tomu, že dva týdny v podstatě nic nebylo. A tam to mě zase jenom zdrželo, protože pak se potřebuju věnovat primárně, kde mu přijdou posily. Ale to jsem nechtěl zpátky. Kde mu přijdou posily, to nevím co. Nevidím. Pak se potřebuju věnovat primárně Warhammer 2, která vyjde a... a tak, takže... Takže tak. Durtu. Durtu, na tobě bude hodně záležet. Střelci, střelci, střelci. Vy máte kolik dostřel? Vy máte stejný dostřel, tak to je v pohodě. Jasně, jste obránci, všichni to víme, tak se s tím furt nemusíte chlubit, hoši. Jezdci. Uvidíme. Já mám dva orly? Jo, ne, ta... ten... Otiody? Počkej, ne, Otiody je tady. Dodan je na... Dodan bude ze zhora tady. Kavalérie přijde. Já nevím, odkud přijdou ty jejich posily, jestli zprava nebo zleva. Kdyby zprava, tak tam dám... Tak tam dám ty. Já myslím, že přijdou zleva. Útočí na nás. Vypadá to, že ne. Co je tady? Umrtčí káry, co? Co to dělá? Regenerace, magická aura. 3000 HPček. Bude docela těžký zničit asi. No, naším cílem bude zničit jejich pána. Pohled od kostlivců. To je jako jedna z věcí, které se mi nelíbí na těch upířích rabatech, to jsou ty kostlivci, který se, když se pohybují, tak se pohybují jakoby unizónu. Všichni stejně. Což je taky divný strašně, takový a la Evil Dead. Taky ty kostlivci, jak tam byli, vylezali z těch hrobů, taky strašně nepřirozený. No, to jsou ale fešáci. No, naštěstí máme spoustu střeleckých jednotek, takže tihle netopíři... Nám příliš... Ty král, to je hezký. Nám příliš neublíží. Já vůbec nevím, odkud jdou jejich posily. Elfí armáda na pochodu. Tak jo, jdeme zase něco dělat. Oni nemají střelecké jednotky, že? Vůbec. Počkat. Já zase nevím, co tady je. Za ničivý kouzla. Způsobuje zranění kouzlem, doplňuje zdobrávý bojovníků, silnější proti jednotkám o 15 a více mužích, OK. Způsobuje těžké velkoplošný výbuch. A tohle je, počkej, tohle vyžaduje 17, wow. A tohle je 6, způsobuje zranění kouzlem výbuchu, OK. To by šlo. Takový pozdrav malej. Tak. V
Pojď. Pal. Co kdyby zaútočil orlík na ty? Jdeme! Zautočte. Zkuste zautočit na tohle. Vůbec nevím. Orlíci. Durtu, kde seš? Kde mají toho šmejda svýho? Zautoč na něj. Tam si ho. Luren, vyleč nám. Koho potřebujeme vylečit? Tak nějak nikoho, protože všichni jsou mrtví. Kde jsou ty jejich posily? Střelci, palte na ty káry, protože vůbec nevím. Vy na ty kryptový hrůzy, sakra, driády to tady schytávaj. Tak. Kdo to tady schytává? Hypnobylinky to schytávají, ale synové lesa jim přišli na pomoc. Ochránci větru, zaútočte tady na zombí dozad. Jo, už jsme je porazili. Už je po nich. Už se rozpadli. Tam ani nedojeli ochránci větru. Střelci, rozhodné vítězství, ukončíme bitvu. Výborně, tak to bylo docela easy peasy, ani nevím, odkud přišly ty jeho posily. Jestli vůbec přišly, kam přišly. No, 59 jsme ztratili. A ten Durtu už má tak silnou armádu, že ono se to zdá, jako že ta bitva bude vyrovnaná, nebo že budeme mít co dělat, ale opak je pravdou. Tyva, to je fakt silná armáda už. Nebo spíš na druhou stranu, ta jeho byla slabá, no. To spíš. Jak to vypadá? 135 tyhle ty driády, 108 tyhle. Vidíte, ty driády prostě mají své místo v armádě. Hypnobylinky 77, stráže kořenů 109, strováci dřeváci 136. Požíračky dřevorubců 79, Elfí garda 63, věčná stráž 6, no ty byly na tom pravým křídle, se moc nezapojili, bohužel. 43, elita elfů 3, zedová elita 36, hledače obytí 7, lesní stráž 7. Oni nějak sami nestříleli moc, se mi zdálo. Nebo jakoby nehledali, samostatně nehledali cíle, na který by útočili. Ochránci větru 1, ty než chudáci dojeli. Obří orel, synové lesa, nic, devatero pařezů, 32, no ty byly napravo, že myslím, že. Ne, ty byly vlevo, tam byly dva regimenty a jeden se v podstatě nedostal do boje. A Durtovi bratranci, 7, krása. Zasadíme semínka. Co to dělá? Jak to, že to je furt jeho? No proto. Ach jo.
Ale je dobrý, že to zasadit semínka nevyžaduje vaši armádu. Jako když normálně obsazujete sídlo, který je takhle zničený už. Zajímavé. Přitom jako logicky bych si myslel, že by mělo. No, takže to bude pro dnešek všechno. To ještě možná dojedeme do zámek Dipy. To bude pro dnešek všechno, jak to vypadá tady s dubem. Tři kola. Krása. Armády jsou rozestaveny, čeká se jenom na bestie, až se uráčí ukázat. A příště to započne asi. Bude zajímavý, tady ještě muselo dorazíme a bez randa. A jo, dobrý, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.